Tak, ale vyhrála Tereska, protože vy všichni jste vstoupili do řeky. Odchod, Teresko, jedem. Honzík, připravit. Honzík přišel o balón, to nemůžeš, Honzíku, ale hezký. Ty jo, hele, Viktore, to je moc surový. Hezky, Dané, super. Vyhrál Oliver, protože Lukáš šlápnul do řeky. Vyhrál Mára, protože Krištof vstoupil do řeky. Hezky, Pepa. Hezky. Dělej. Hezky, Honzík. Dělej, Dané, makej. Neboj. Hezky, Dan. Další, jedem. Stopnu do řeky. Oldo, nesmíš švihat. To dělají sraby. Další jeden, pojď. Bylo to nebo ne? Ano. Stop. Tak.